Tak děcka, jsme na místě, uklidněte se tam vzadu, ještě jsme úplně nezastavili, posaďte se, posaďte se! Prosím vás, už je vám skoro 15 let, jo, venku se budeme chovat slušně, ano Martine, to mluvím zrovna jako k tobě, jo, ty zrovna dávej bacha, budem potichu všichni, jo, pš, pš, pš. Ať si lidi nemyslej, že jsme ze zvláštní školy, Martine. Pomalu, pomalu tam vzadu při tom vystupování, něco se vám stane, já vás mám na starosti a já půjdu sedět, když se něco stane. Paní učitelko, pančelko, mohla bych dotaz? Ano. Můžeme si nechat věci v autobuse? Jo. Děcka, prosím vás, všechno, co nepotřebujete, nechte v autobuse, budeme se vracet do stejného autobusu a budeme odjíždět stejným autobusem, ať sebou netaháte zbytečnosti. O 10 minut později. Tak, a tady to se nazývá lišení. Vytáhněte si zápisničky, jak jsem vám říkala. Pančelka, ty mi nechali v autobuse. Jakže je nemáte? Jasně jsem vám řekla, že si máte vzít z toho autobusu všechno. Pro Krista pána, tvé to je svamele. Pro více videí mě nezapomeň sledovat na mém Instagramu.